Dobrý večer, nebo to je. Chtěla bych telefonu smrtku, chápíš to? Jo, a dobrý den. Kolik byste nabídla a koho chcete oživit? No, chtěla bych Gabina Osvalda, nabídla bych $200. Slečinko, to je moc málo. Ale jedině naschle. No, skhle. Jdu zavolat ještě jednou. Haló, je tam smrťák, ten fešák, chci ho k Fabílu. Co zase opruzujete? Chci toho Gabina Osvalda, vole. Kolik nabídnete teď? $1000. Tak to beru, uvidíme, co se dá dělat. Vyvolávám tě, Gabine Osvalde. Kdo? A co to je? Gratuluji k vašemu novému výkladu. Božínku. Hodně štěstí. Já jsem zombík. Božíčku. Půjdu si pro něco k žrádlu, na vejtečku a půjdu spát. Doufám, že s tebou. No, to určitě, to radši skočím z mostu nebo se střelím přímo do prostřed čela. Ježišmarja, ten smrdí. Dabovali. Simku dabovala Katy a smrťáka a zombie dabovala Barčuska. Vytvořilo studio Sims World.